Ahoj, vítejte zpět v novém městě nad řekou, nebo spíš bych měl říct zatím vesnici, je to taková vesnička středisková, vidíte, že počet obyvatel stále malý. dneska s tím samozřejmě nějak pohneme, vidíte, že jsme na kraji lesa, takže je to tady takový hodně zalesněný, hodně poklidný, no ale jako to neznamená, že tu nejsou nějaký problémy. Samozřejmě vidíte, že je klasika, že je to tady obklopený nějakýma a lesníma a polňačkama cestama, který tradičně, jak už to tak bývá, potom Časem se stanou cestami více hlavními. No a to je taky něco, na čem bychom zapracovali. Ale napřed se musíme podívat trošičku na ekonomickou stránku věci, protože, jak vidíte, tak momentálně proděláváme 80 tisíc měsíčně, což je zcela naprosto neakceptovatelné. Daně jsme zvedli na 13%, to by mohlo trošku pomoct, ale nicméně přijde mi, že platíme opravdu hodně za některé služby, jako třeba odpady. Tady bychom budget srazili na polovinu, tam zbytečně pumpujeme moc a stejně tak, co se týče naší malé kliniky, tam zatím do toho nepotřebujeme spát tolik peněz a myslím si, že i s vodou jsme na tom jako hodně v pohodě. A Fie necháme tak, jak je a trošku srazíme i budget na elektřinu a údržbu cest. No, trošku jsme tomu pomohli. Ne úplně, jak bych si představoval, ale trošku jsme tomu pomohli a ono samozřejmě pak taky pomůže, když nalákáme do naší vesničky nové Pražáky. No, um, co ještě teda budeme potřebovat? Vypadá na to, že nám tady někdo bohužel zemřel v naší vesnici, tak to je koloběh života, ale my bychom se měli o takové lidi samozřejmě postarat, takže bychom sem postavili, ú, uh, jejda, Menší hřbitov by tady nebyl, nevypadá to, krematorium nemáme odemčené. Takže hřbitov, a tak víš co, ale hřbitov nebejvá vždycky úplně v centru města, bejvá u kostela, ten zatím bohužel nemáme. Tady je místečko, kam bychom mohli si, myslím, si dovolit ten hřbitov dát. Je to teda dost za městem, ale je takový u toho kostel nebo takový nějaký kostílek. Fajn, jak byste si možná všimli, že tady pár lidiček se nám nastěhovalo sem, pár lidiček si postavilo domeček, nastěhovalo se sem za řeku. Tady. Takže samozřejmě něco je trošku nad naší kontrolou, něco nad naší kontrolou tak úplně není. A lidi se jsou ochotní nastěhovat v podstatě kamkoliv. My bychom jim tady přivedli nebo trošičku zlepšili a zainvestovali do infrastruktury, tuhle tu silnici směrem k hřbitovu. By jsme trošičku vylepšili. Jo, tady mi to takhle nesedí, nevadí, tak tady bude jenom úzká silnice. Parkoviště zatím nemáme odemčené dobře. Tak pojďme tu vesničku trošičku napřed rozšířit. Potřebujeme prostě a jednoduše víc obyvatel. Jak můžete vidět, tak se snažím dodržovat tu stávající tvarovitost a křivolakost těch silnic, co už tam mám a rozšiřovat dál ty polní cesty směrem od města a pokud možno nebourat to, co už tam je postavený, samozřejmě občas to nevíde, tak je potřeba trošičku tu silnici přestavět, pár domečků nebo pozemků nějak musím sloučit, přesunout, to je nevyhnutelný, ale tohleto město je, jak už jsem zmínil minule, evropský, no a takhle se evropský města vyvíjely, prostě napřed to byla jenom jedna silnice, pár baráčků a pak se to tak nějak jako organicky neorganizovaně, že jo, nikdo to nezačal stavět na zelený louce a neřek si, e, domy a silnice budou takhle krásně rovný tímhle směrem, tak to prostě v evropských městech nefunguje, takže my se budeme, jak už jsem říkal minule, snažit dodržovat tady tu neorganizovanou, prostě tady ten boom a tady to rozšiřování, tak nějak jak to prostě padne, tak to padne a občas to prostě nevíde, no a my se s tím pokusíme nějak časem vypořádat. Co bude ale důležitý v této sérii, a to si myslím, že už taky znáte z mých gameplayů, že chci zapojit vás nějakým způsobem do toho, vás diváky, a tak to samozřejmě uděláme i teď. Zatím jsme na začátku, nemáme toho moc odemčeného, ale chtěli bychom, aby se tohleto město rozšiřovalo a rostlo i díky třeba nějakému navázanému průmyslu. Z těch možností, samozřejmě kromě zemědělství, který k tomu nevyhnutelně patří, tak by jsem chtěl odemknout ještě buďto dřevařství, jo, že bychom udělali nějaký dřevařský průmysl, anebo máme tam kamennictví důl na kámen, že bychom udělali. Takže určitě mi napište do komentáře, který z těchto dvou možností byste preferovali. Příště bychom se potom třeba podívali na nějaké další věci. Mám další nápady, se kterými mi určitě budete moc pomoct. No ale teďka to vypadá, že už si brzo onemkneme další level, nějaké nové věci. Bum, a je to tam. Small Village. Pojďme se podívat, co jsme získali nového. Tak, kromě teda development bodů, a tady jsme si otevřeli věte v školství, nicméně my budeme dále investovat do silnic, abych si tady otevřel parkoviště, to se mi docela líbí, a taky dálnice a samozřejmě kruháče. Jo, to je celkem jasný, Evropa, kruháče a dálnice, aby jsme se mohli, když tak při horším, vylepšit tady to napojení na dálnici, kdyby to bylo potřeba. No a vy můžete vidět, že už se nám tady nastěhovalo poměrně velký, velký množství lidí, ale to by samo o sobě nestačilo, aby jsme z tohohle udělali velký město, takže my už budeme muset zaměřit trošičku oči na vyšší zástavbu, protože jsme si odemkli tady EU Medium Density Housing, takže je na čase... Tady postavit nějaký bytovky. No a myslím si, že tady to území, uh, tady ten prostor mezi tím polem a tady za těma obchodama je proto jako vyšitej, aby jsme tady uh, postavili nějaký první bytovky a to by nám mohlo přinést onu tíženou trošičku uh, větší uh, zabydlenost, trošičku víc lidí. No, vidíte, že ta poptávka nám rychle způsobí spadla, ok, nevadí, jo, my můžeme klidně tady jako pokračovat a myslím si, že my se tady máme stále dost a obchody, po těch je tady taky poptávka, OK, takže ty máme zatím jenom, jo, máme zatím jenom ty nízký, odemčený, nevadí, tak tady takhle třeba tady ty dva loty takhle přivedeme na to modrý, už nám to klesá, no a industriál nám zůstává docela velký, takže to nechám teda na vás, jak jsem říkal, buď to kameny a nebo lesnictví a myslím si, že bychom mohli klidně to město začít trošičku jako nenápadně. Buď to přesahovat tady za tu dálnici, nebo možná bychom se mohli podívat přes most. Co ještě jsme si odemkli? Production panel, dobře. Education and research, no jasně. No jasně, my jsme si odemkli to vzdělání. Základní škola, malá základní škola, střední škola, no to zatím na střední školu nevypadá, 500 obyvatel, ale základní škola to je, to je určitě důležitý pro každý město a tady se to přímo nabízí, takže bychom tady zvětšili trošičku tuhle tu silnici i na úkor teda tady toho jednoho obchodu nějakého a tady se nám nabízí krásně luxusní místo na školu. Kolku, teda pardon, školu a tak dejme tomu, že by tam mohla být i škola. A já bych teďka klidně i vyzkoušel, jestli už tady máme nějaký ty parkoviště, médium a to je moc velké, tak zatím jenom asi nějaké uh, malý parkoviště, tady bychom takhle uh, dali u školy a mohli by taky malý parkoviště dát sem, že jo, na naší, na naší návez, kdyby tady chtěl někdo zaparkovat u obecního úřadu, wow. To sem tak krásně nepasuje a zároveň to tak e, skvěle <laughs> vypadá realisticky, protože, co si budeme namlouvat, v těch e, našich e, končinách e, často ty bytovky jsou přesně tam, takhle blbě, kde nepatří upole a podobně, takže já myslím, že e, tenhle ten rozměr našeho, teď už bych se možná i nebal říct, města, je dokonán naprosto perfektně. Bytovky pecka.